Dobrý den, začínají zprávy z Kyjova. Rekonstrukce ulice Stražovská komplikuje dopravu. Jedná se totiž o hlavní tepnu, kterou denně projede více než 12 000 automobilů. Každá rekonstrukce hlavní komunikace sebou nese komplikace. Nejinak je tomu v Kyjově, kde aktuálně prochází opravou silnice 1/54 vedoucí na Stražovice. Město nenechalo chladným vzniklé kolony a proto nezahálelo a situaci se snažilo řešit. Jsme okamžitě kontaktovali ředitelství silnic a dálnic i zhotovitelskou firmu, aby tyto neduhy řešila, ať už tím posunutím intervalu semaforu, vhodnějším nastavením, anebo takto fyzickým řízením. Ředitelství silnic a dálnic na vzniklou situaci reagovalo a zkrátilo interval semaforů. Navíc v dopravních špičkách řídí dopravu pověření pracovníci pomocí vysílaček. Myslím si, že hned druhý den řidiči poznali úlevu, nicméně všichni se musíme obrnit trpělivostí, protože pokud je průjezdný pouze jeden pruh na komunikaci, kde denně projede víc než 12 000 aut, tak je jednoznačné, že ty kolony se tady tvořit budou. My jsme za tuto rekonstrukci rádi a že Kyjovu zase přinese po jejím ukončení vhodnější kvalitu z hlediska dopravy. Rekonstrukcí projde téměř kilometr dlouhý úsek. Stavební práce budou od nadjezdu po konec katastru Kyjova trvat 2 měsíce. Plánovaný harmonogram prací udává 15. červenec. Lesopark u Vodojemu byl slavnostně otevřen. Už teď je k dispozici aktivním i rekreačním sportovcům. Je to však i místo pro relaxaci a odpočinek a na své si přijdou také pejskaři. Lesopark u Vodojemu byl dlouho připravovaný projekt, který se dočkal dokončení a slavnostního otevření. Na ploše 3 hektarů je nejen občanům k dispozici bike trialová dráha, workoutové a discgolfové hřiště i vycházkový okruh. Já jsem velmi pozitivně překvapený. Všechno tady příjemně do sebe zapadlo, i ty technické prvky právě, které využívají bike trialisti, a musíme chvilku počkat, až se to tu zazelená, zase to dostane jiný ráz a příjemně to tu sklidní to prostředí, které tady takto je. Lidé si mohou aktivity užívat pod korunami více než 200 nově vysázených stromů. Prostor mají také majitelé psů. Pro venčení 4nohých mazlíčků je určená spodní zatravněná plocha. Byla to záležitost, která asi snesla nejvíce kompromisu, neboť město, neříkám, že se dělí na 2 skupiny, ale určitě ti, kteří 4nohé své miláčky milují, a na druhou stranu ti, kteří se k ním staví velmi rezervovaně, proto je to jedna z mála, možná jediná v tuto chvíli plocha k volnému výběžišti, které bude takto uspůsobeno, aby nenarušilo, řekněme, ty aktivity, které v této části budou realizovat aktivní sportovci. Jednou z aktivních sportovkyň, která bude Lesopark využívat k jízdě po bike triálové dráze, je Iva Antlová. Ta se sportovní aktivitě věnuje již 7 let. Těch holek moc nebylo a chtělo to trošku podpořit ten kyjovský bike trial právě z hlediska toho holčičího spektra. Baví mě na tom hlavně různorodost celého sportu. Iva Antlová si dráhu projela několikrát a nebyla jedinou. V rámci slavnostního otevření svůj sportovní představil kyjovský bike triálový oddíl v čele s nejmladšími jezdkyněmi. Návštěvníci všech věkových kategorií si mohou venkovní aktivity, které Lesopark u Vodojemu nabízí, užívat díky investici 7,5 milionů korun. Více než polovinu financí však pokryla dotace. Lipový, jablečný či slunečnicový. To je jen krátký výčet druhů medů, které mohli ochutnat všichni, kteří zavítali na první ročník Světového dne včel. Dopoledne plné včelích produktů i informací o včele medonosné odstartovalo v 9 hodin mší v tamním kostele. Další program se odehrál v Domě kultury. Kromě prohlídky prezentace kyjovské včelařské organizace měli návštěvníci možnost zakoupit si perníky či medovinu a nechyběla ani ukázka apiterapie, tedy léčby včelými produkty. Jedná se například o tinktury, propolisy, včelí pil, mateří kašičku či včelí jed. Jsou tam různé krémy, masti, určité léky, které se vyrábí ze včel, které jsou málo známé a které chceme, aby vyšly ve známost lidí, co všechno ty včel můžou získat a aby toho mohli využívat.
Samotný program začal včelařskou hymnou. Jejím autorem je Oldřich Máčel, bývalý včelař a sbormistr. Příchozí si ji mohli vyslechnout v podání sboru Karmína Vokum pod vedením Maria Kudely. Kyjovští včelaři doufají, že se podaří hymnu natočit i na CD a že se stane hymnou všech včelařů v celé republice. Kyjov se může pochlubit raritou v podobě městských úlů, které jsou již několik let umístěné na terase kulturního domu. Starají se o ně právě kyjovští včelaři. Med, který od včel získají, putuje na výrobu různých propagačních předmětů města. A právě město se snaží organizaci podporovat. Především jde o podporu finanční. Je to samozřejmě přímá finanční podpora na jejich celoroční činnost. Určitě ta jejich práce je velmi důležitá. Mnohdy si to neuvědomujeme, ale je to tak. Takže je to přímá finanční podpora, kterou se snažíme jim nějakým způsobem pomoci. Co se týká další spolupráce, tak je to samozřejmě naše podpora, i co se týká včelařského plesu, který bývá v Kyjově jedenkrát za dva roky. Podíleli jsme se i na vybudování včelařské stezky v Bohuslavicích. Výstava Co nám zrcadlí autismus je nově k vidění v přednáškovém sále městské knihovny. Je výjimečná nejen svým pojetím. Návštěvníci městské knihovny mají možnost shlédnout ojedinělou výstavu fotografií, které vzešly z rukou Matěje Dereka Harda. Na akrylovém skle jsou k vidění portréty lidí trpících autismem nebo Aspergerovým syndromem. Na výstavě se podílí tři subjekty. Bylo to v podstatě nápad jakoby každého toho subjektu zvlášť, akorát se jednalo o to, kde teda se to udělá. Vzhledem k tomu, že nadace Outtalk tady měla v loni nádhernou přednášku, besedu, tak jsme se domluvili už tehdy s panem Sokolem, který je otec Kateřiny Sokolové, zakladatelky nadace, že plánují udělat výstavu a že by byl rád, aby v těchto prostorách ta výstava našla své místo. Z Prahy proto fotografie putovaly přímo do Kyjova. Všech 15 portrétů je laděno do modrých odstínů. Právě modrá je totiž barvou autismu. Snímky navíc doplňuje detail oblíbeného předmětu a výzvy k zamyšlení. Co se chcete zeptat vy nás? Také máte někdy pocit, že být normální vás svazuje? Nebo proč soudíte, čemu nerozumíte? Nejvíc mě oslovil osud chlapce, kterého máme, čtyřletého, toho nejmladšího, který je hyperaktivní, neustále se pohybuje, nedokáže ho maminka sklidnit. A zhruba ve dvou letech se stalo, že když uslyšel sonátu od Bacha, tak se sklidnil, zastavil se a začal jakoby přemýšlet. Na fotografiích jsou k vidění autisté všech věkových kategorií. Nejsou to pouze děti a mladiství, ale také dospělí a seniori. Ti všichni mají problém se sociální interakcí a komunikací. Nechápou okolní svět a často reagují nezvykle na běžné situace. Nahlédnout do neznámého světa budou moci zájemci v knihovně až do konce července. K oslavám muzejní noci se připojilo také vlastivědné muzeum. Večerní program přilákal především rodiny s dětmi. Sluníčko, mateří douška nebo ABC. Časopisy, které patří do nejedné dětské knihovničky a kterým byla kromě aktuální výstavy věnovaná i letošní kyjovská muzejní noc. Hlavním hrdinou se však v tamním vlastivědném muzeu stal Puntík. Stejnojmenému časopisu totiž celá akce patřila. Program odstartovala místní kapela Kašpárek v rohlíku Revír Válk, se kterou muzeum spolupracuje již delší dobu. My tu dneska máme muzejní noc a přizvali jsme si časopis Puntík, který přijel až z Prahy, aby se udělal takovou výtvarné dílničky, protože vlastně ta muzejní noc navazuje na výstavu, kterou tu máme otevřenou už zhruba 14 dnů a jmenuje se Baví nás časopisy pro děti. Ta výstava je doplněna i ilustracemi Zuzany Osako, která pochází z Lužic a maluje vlastně ilustrace do dětských knížek. Především malí návštěvníci si mohli během několika hodin vyzkoušet svou zručnost při nejrůznějším malování, lepení, stříhání, dostali možnost zahrát si divadelko z vlastnoručně vyrobených obrázků, složit si origami, odpovědět na nejrůznější otázky nebo si prostě jen sednout a číst si v časopisech. Po celý večer také areálem muzea procházel maskot časopisu a s dětmi se fotil. Spolupráci s Puntíkem navázalo muzeum při přípravě výstavy Baví nás časopisy pro děti. A právě děti v muzeu vidí rádi. My pro děti děláme velmi rádi výstavy, protože děti jsou vděční návštěvníci, včetně rodičů. A myslíme si, že je potřeba vychovávat ty děti, aby se učili chodit do muzea, aby se učili chodit na společenské akce.
Návštěvníci, kteří v pátek večer do kyjovského vlastivědného muzea zavítali, dostali také jedinečnou příležitost podívat se do budovy nově zrekonstruovaného zámečku. Akce se totiž konala v obou budovách muzea. Kyjovský týdeník je u konce. Pěkný víkend a brzy na viděnou třeba u některého z dalších pořadů.